že to bude těžší, ale jsem 9. v 10. Budu pokračovat vlastně. Ale myslel jsem si, já jsem do toho dal vlastně všechno, myslel jsem si, že budu první. Zvlášť jsem to na 120% domácí přípravy. Vlastně diváci musí posoudit sami, že jo. Ale porota mě zklamala. Myslel jsem si, že budu teda jako aspoň v té medailový pozici, no. Aha, tak jaký jste měl pocit, když ho řekli, že jste... Jaký jste měl pocit z toho, že jste 9? No, byl jsem naštvaný. Jak jsem říkal, myslel jsem si, že budu aspoň v té finálové trojce, no. Aha, no tak za vás mě to mrzí, no, ale tak co se dá dělat, že... Já bych toho pluštěnka nejradši roztrhal, ale to by mě vyhoštili, že jo? To vyštřihněte. No, ale jako jsem rád, že jsem se aspoň zúčastnil. Jsem 9. Ten Werner, to je taky tupák, Klouner je... Ne, upad, to mi mrzelo, vlastně jsem byl nejlepší z Čech. To mi zase povzbudilo, ale jako... Myslel jsem si, že budu teda v té finálový, aspoň v té finálový 5. Ale jako jsem rád i za tu 10, samozřejmě. No. No, takže zvenku